Na začátek se musím omluvit, že jsem dlouho nevydal žádné video, protože se mi rozbil počítač, nemohl jsem tudíž žádná videa stříhat ani vydávat. Za to teď ale vydávám 3 na 1. První právě sledujete a na ty další 2 máte odkaz v popisku videa. Za malý okamžik vyrážíme na letiště. No, respektive asi tak za pár hodin, ale to vůbec nevadí. Už jsem z toho značně nervózní. My totiž teď poletíme na týden na Krétu. Za prvý, tohodle papouška se musíme na týden zbavit. Dáme ho k mý babičce, tak budeš tam hodný, až ne, ty blbouny. Druhá věc, že jsem v životě neletěl letadlem, takže to bude naprostá katastrofa. Bych blil. Tak samozřejmě kromě toho nejzákladnějšího vybavení, jasně. Máme sebou taky super čupr výbavičku. To znamená, že musíme mít nějaký karty, aby bylo na co točit. A hlavně pozor, kamerka do vody. S tou budou super čupr záběry. No a abych byl jakože nejvíc a la turista. Samozřejmě jsem zapomněl říct ty nejdůležitější věci. Je asi 3:30 ráno, protože už jsme odbavení, zkontrolovaní, zhledali, že nejsme nebezpeční. No a teďko nám asi ve 4:50 nebo 55 letí letadlo do Heraklionu. Letíme teda, jak už jsem říkal v úvodu, na Krétu. Tam se těším, ale jinak teda... Doufám, že mi nebudou dělat test na ten koronavirus. Ještě si poslechneme Stáňu Jachnickou. Mějte svá elektronická zařízení pod dohledem po celou dobu letu a kontrolujte je prosím, zda se nepřehřívají. Very good. Tak jsme tady! Máme za sebou let letadlem, můj první let v životě, no bylo to naprosto neskutečný. Při startu mi teda jako zalejhali uši, ale to prej dělá všem. No bylo to fakt jako dost drsný, ten vzlet je prostě strašně hustý. Let jako samotný je už docela v pohodě, až na to, že tam vůbec nemáte místo na nohy. No a potom to přistání, kterého jsem se fakt bál nejvíc, tak paradoxně bylo úplně nejlepší, to už byla taková jako fakt sranda. Takže jsme v hotelu Star Beach and Village nebo něco takového a jdem to tady obejít a jdem si to tady rozhodně. Co? Uží. Přesně tak. To jsme my. Takže
Tady máme WC hajzl. Tady máme krásný luxusní pokoj. Tady spím já. A tamhle je Čikýta. Takže teď krátce něco o tom, co máme v plánu tady vlastně dělat. Jednoduchá věc. Budeme felit na pláži u moře. Máme tady i bazény, což jste mohli už vidět v takovým tom turistickým průvodci. Takže asi zajdeme i do těch bazénů. Důležitý je, že tady máme all inclusive bary, takže prostě dá se říct, že většinu času jsme na baru. Taky se pojďme podívat po městě. Viděli jsme cestou, když jsme jeli autobusem, tak nějaký jako krámky, takže ty určitě jako navštívíme a podíváme se, co bychom mohli svým nejbližším přivést a co si taky vzít na památku, že jo? Jinak tady mám samozřejmě knížku, takže já hodlám číst, co dělá dělat Čikýta. Co hodlá dělat Čikýta? Mě zeptej, já sama nevím. Pravidelné odčervování. Tak, na červení. Na ten hezký den? Jo. Tak. Aby se nám povedl, aby jsme se nespálili. Jo. Krista pána, ty žrádlo. Na cestu jsem si kromě týhletý zrcadlovky vzal taky ještě malou kamerku do vody, tu jsem si pořídil. Teďka úplně novou, měla by točit i ve 4K, ale protože to my nepotřebujeme, tak budeme točit jenom 1080 pixelů, čili Full HD. Takže záběry ze zrcadlovky vám prostříhám i záběrama z moře. Jo a z tobogánu, máme tady tobogány, takže ty rozhodně musíme vyzkoušet. A máme tady pivo. Nebo teda krécký pivo. Jak vidíte, je takový hrozně žlutý. Jo. Ale když si člověk na tu chuť zvykne, tak jich za den loukne čau, 10, 12, úplně v pořádku. Maximálně sem asi zajet autem, takže to bychom museli tady matáli a to je hodně daleko. Teda obešli jsme zatím asi dva stánky. Ale opravdu tady mají neskutečný výběr fakt nádherných i malinkatých věciček a všechno je to hrozně levný. Takhle bychom třeba v Chorvatsku vůbec nenakoupili, tady je to fakt hrozně levný a hrozně super. Jak říkám, fakt spoustu fakt úžasných věcí, třeba pojďte se, takovýhle krásný plišáček a najednou BUM! BUM! Tak sice jako jedeme, nebo jeli jsme na dovolenou a ne nakupovat, jo, ale tak přeci jenom udělali jsme nějaký malej, hezký nákup.
Máme tady koření, protože to se určitě bude hodit, Nikča hrozně dobře vaří. Od toho je tady taky i olivový olej, ale tenhle ten teda mám jako dáreček, takže ten není úplně pro nás. No víceméně většina těch věcí jsou takový jako pozornosti z dovolení, jo? Takže moc hezký věcičky, ale třeba to musím vyzdvihnout. Jednak teda podtácky já úplně žeru, to prostě nechci jako zmiňovat to, že je kradu hospodák, ale tady jsem si ho koupil. A koupil jsem si ještě tuhletu magnetku. A na ní, jak vidíte, je prosím pěkně Hades. Má tam i tříhlavýho psa, tedy Kerberose, že jo, no naprosto super. Tohle byl po celou dobu našeho pobytu náš úplně luxusní resort Star Beach. Rozhodně doporučuji. Nádhera.